on mě prostě zastaví v půd. Tak a teď jestli mě dosereš, tak já doseru tebe. A já jsem si to uložil zrovna v tom ten nejhorší moment, hele. No, skvělý. Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Alderus a vítám vás u třetího dílu našeho Let's Play seriálu na hru Super Mario Bros. 3. Od minulého dílu se to vlastně nic moc zajímavého nestalo, jediný co jsem udělal je to, že jsem zašel do toho divného Toadhouse, ve kterým tam skládáte ten item, jako tam lítáte, jak ho skládám, však jste to viděli, že jo? Jediný jsem tam udělal, že jsem tam zašel, protože jsem si řekl, samozřejmě prostě se mi to nepovede, akorát prodloužím video, a co se stalo, poprvé v životě jsem to složil, takže se omlouvám, že jste to neviděli, nicméně kašlu už na to, mohl jsem použít safe, ale to by se mi to samozřejmě se podruhý už nepovedlo, takže on je to nakonec jedno, tady to byl nějaký bahený level, se mi zase tady povedlo získat item, ani nevím jak. A raději si tady ten budu šetřit, protože Bůh ví, kdy ho zase dostanu zpátky. Bacha, nabudu tady asi v tomhle, řekněme, pouštním, nebo teď fakt nevím, kam zasadit tady ten, vyskoč, tak. Kam zasadit tady ten, lebo tak nevím kam by v tom případě měla patřit voda, a už jsem přišel, to svoje pírko, nejlepší item ve hře. Pojď zalez do díry. That's what she said. A jsme na konci, naprosto s přehledem, ztrátou jediného hitu, ale s tím se počítá v mém provedení. Tak, chce nám tam posouvat tam ten boomerang, bro. A se tady na konci tohohle levelu nás čeká. Tam mega koupa, já jsem si od minulého dílu nezjistil, jak se jmenuje doopravdy, tak mu a teď oficiálně tady budeme říkat. Tady to je Twomp nebo Fomp nebo jak se to čte. Jeho jediným úkolem je otravovat nás při hře. A tady to jsou ty duchové, před kterýma nás naše princezna Peach nehledejte v tom žádné dvojsmysly, prostě broskev. A to je taky co, broskvička, tak se tomu taky říká. Takže jsme si moc nepomohli, ale proběhneme, jo, super. Ty houby, tady ty duchové, tak předtím nás varovala. Ve Worldku, co, jak to mám ještě v paměti, já jsem to teda taky hrál, tak tam jsou ty duchové daleko pomalejší a jako vyhnout se jim je tam daleko jednoduše, jak tady. Se na tebe dívám, kam vždycky, když se na ně díváte, tak oni jakože, já vás nevidím, tak mimochodem. Co si tak pamatuju, tak, aha, už je tady. Ty duchové byly inspirovány nějakým členem teď toho vývojářského týmu Mária, který byl nějakým způsobem jako šá, jak se to řekne česky, jako zdrženlivý nebo stydlivý, to je to, co stydlivý. A podle něho to vytvořili, v podstatě se hýbe jenom když ho nevidíte. Hele, se nám tady uvolnila cestička. Jsem nechtěl tady to. Hele, aspoň uvidíte. Hele, tohle je nová hra. Jakýsi Pexeso. Hele. Nic. Tak já půjdu sem. Tady taky nic a budeš tady. Hele jo, máme tady první věc. A nic. Takže my v tom pak budeme pokračovat, až se zase tady ten bonus objeví někdy během hry, co já ale udělám je, že půjdu sem do toho Toadhouse. A vyberu třeba tady. Hele, máme pírku, už se nám tady docela zaplňuje ta naše sbírka. Ale já ji zatím asi ještě nevyužiju, protože teď nás čeká, buď to ten boomer, já půjdu nejdřív sem, hele, si to uložím a tady třeba ve hře sebereme nějaký item, hele, tamhle zrovna vidím, že je pod tím
brick, který můžu rozbít jenom jako velký, tak se mi to moc nevyplatí. Bacha na tady ty ohně, ty jsou docela šmedi. Tak. Co, opatrně tady musím být? Já to tam je pojištěný, aby opravdu jenom nějaký silný Mario mohl si vzít bonusy a ne já. Si vybral špatnýho Mária docela na tady to. Přeskoč mě kam. On by mě přeskočil, ale ten pod ním ne. Jo. Tak jsem si to hezky načetl na. Můžeme pokračovat dál. Mě docela štve, že tady ty plamínci, vlastík plamínek, tak mu budeme říkat. Můžou skákat mezi těma deskama, nebo co to je tady to za objekty. A já ne. Přeskoč, tak super, teď víme teda, že pod náma bude další nepřítel, který ale už troskotal na mé ducha přítomnosti a teď bacha na to, abych se tady nepřechválil. A co budu potřebovat je zabít jednu a neumřít, tak. To, proč jsem si to měl uložit předtím, ale v pořádku, tady to už nějakým způsobem doděláme. A můžeme dolů? Jo. Tak jo, aha, tam něco bylo v tom, no to je jenom. Hele, a je to? Level dokončen. Zase s mistrovským přehledem, asi na čtvrtý pokus, ale na to se historie ptát nebude. Máme jeden up, one up za to, že jsme dokončili tam tu řadu. A protože jsme nezískali žádný upgrade, tak se i přesto vrhneme tady na toho zeleného šreka, který mě sere více jak všichni kolem. Tak super, získali jsme další item, který absolutně netuším k čemu je, ale ono... To v téhle hře v podstatě se dá říct ovšem. Jo, tady je hrouda. Hroudě se nevyhneme. Tak, počkej. Tak. Půjdeme sem tady. Nevím, co to přesně je. A mám takový pocit, že bych asi mohl. A ne, ještě kašleme na to. Jo, tady je to sluníčko, který je takový docela zajímavý prvek hry. A pak vás sere strašně moc. Tady to je teda... se nějaký, nevím co, pouštní bouře, nebo jak to říct, já to tak hezky proskočím a jsem zatím, tak. A už začíná hejbat a že dokáže nasrat. Já myslím, že ho můžeme zabít. No ale to bych to musel umět. Hej kámo, neser mě, jo. Jako tady to je v pohodě, jo, jakože, ale dokud bude takhle skákat prostě po tady tom a on mě prostě zastaví v půd, tak a teď jestli mě dosereš, tak. Tak já doseru tebe. A já jsem si to uložil zrovna v tom ten nejhorší moment, hele. No, skvělý. Tak jsem přišel poprvý, hele, zapište si to někam do deníčku. Poprvý jsem tady přišel o život. Tak, a jdeme znova na věc. Dokrát si to uložím předtím. A jdeme na to a proběhneme to. Jako Usain Bolt, akorát teda v italském provedení. Absolutně se teď nebudu zaobírat s tím. Zase jsem do toho naběh. Já myslím, že ani nevím, jestli to jde proskočit hned na poprvý, nebo jestli mě to takhle musí jako zpomalit. Tak, to se povedlo docela. A teď hlavně nedostat z prda tady. A nevím, proč tady to sluníčko je vlastně. Hlavně to už proběhnout. A třeba, tak, a teď jestli mě zase dosereš. Pojď, tak jo, hezky, já získali jsme za to nějaký score, který teda v mým provedení absolutně neřešíme, protože to nemá smysl. Budeme po pořadě, hele, tady je nějaký roadhouse. Tak, co uděláme, zase si tady vezmeme tři, budeme brát jenom tady z krajní, hele, máme tady další pírka a už bych to možná to využijeme. Nebo ne, kašleme na to ještě, je čas. Bude se nám to určitě někdy v budoucnu hodit. Hezky. Ne, neutíkej mi kamera. Sakra. A on s tím asi neumí rozbíjet, co ty. Neumí to rozbíjet question bloky. Neumí to nic. Umí to akorát zabít mě, ty jeho boomerangy. Tak. Co teď udělám je, že si to pohlídám víc a už ano, přesně tak, tohle jsem měl na mysli.
Ne, vlastně červený nepadají z těch útesů, ale... Ale zelený ano. To je takový ten hlavní rozdíl, kdybyste se někdo ptal. A mám jsem spadnu teď zase já. Někdy tady tě můžu projít a jindy zase ne, to je takový docela nevyrovnaný a určitě mě teď zabije, ne, dobrý. Co je v tobě, pírko, hej, to potřebuji ze všeho nejvíce. Lehce nabil, lehce pozbil, jak se říká. Já myslím, že tady v jednom z nich určitě bude. Raději uložím. Jako je taková ta pastička, je tam skočím a dobrý. A bude tam ten neviditelný macha na tebe kam, ale já jsem chytřejší než ty. Ha. Hele, zase nám to úplně ideálně vyšlo. Takže zase prostě pro dnešek určitě v pohodě stačilo, udělali jsme zase řekl bych kus práce. Takže pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě zanechte like a odběr, všechny nás to potěší, hlavně mě. A někdy zase zdar se Sur Studios.